Strana 5, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte a vidím zde zase náročnější příklady na pamětné sčítání a očítání do jednoho milionu, tak se do toho pustíme. 430 plus 320, postupně přičítám stovky a desítky, takže 430 plus 300, 730 plus 20, 750.

Jdeme dál na odčítání. 580 minus 250, takže minus stovky, potom minus desítky. 580 minus 200 rovná se 380 minus 50, 330. 6580 minus 250, takže 6580 minus 20 rovná se 6380 minus těch 50, 6330. Tak a sliboval jsem vám, že si započítáte, takže teď si přerušte video a dopočítejte to. Jdeme na kontrolu. 750, já to mám dobře, takže další výsledky 63 750 a 563 750 a u toho čítání. Zkontrolujeme dobře, tak ještě tyhle dva příklady. 46 580 minus 250 vám vyšlo 46 330 a 746 580 minus 250 vám vyšlo 746 330. Tak podíváme se na další ještě náročnější příklady. 140 plus 370, 140 plus 300 rovná se. 440 plus 70, aha, budu přecházet 500 plus 60 plus 10, 6, jo, jo, 510, už jsem se viděl někde jinde. 510, nesmím tolik spěchat. 5140 plus 370, takže 5140 plus 300 rovná se 5000. 440 plus těch 70, to je jako předtím, plus 60 plus 100, plus 10, 5 tisíc, jo, 510. Tak, musím zpomalit. Nespěchejte, až budete dělat tyhle ty dva příklady. Tak a teďka to poslední. 930 minus 350. 930 minus 300, to rovná se 630 a minus 50, to je minus 30 minus 20, 580. Tak. 6930 minus 350. Minus 300, 630 A teď minus 50, minus 30, minus 20, 6580. Tak, další čtyři příklady, tyhle ty vypočítejte sami a fakt nespěchejte. Viděli jste, co to dělalo se mnou tady. Tak jdeme kontrolovat. Vy jste si to určitě vypočítali. Jo, mám správně, tady taky. Takže tady 85 510 máte, 485 510 a očítání 86 580. 180 či 1580 takže výsledky zkontrolovány, čili čím víc je ten příklad na pamětné sčítání a odčítání náročnější, tím musíte být pozornější a do jisté míry i pomalejší abyste někde neudělali nějakou zbytečnou chybu, jako se málem udělal já tady